střelba, zásah jízdní policie nebo pravidla první pomoci. To všechno a mnohem více mohli vidět a vyzkoušet si návštěvníci bezpečnostní akce v Praze 13. Je to už dlouholetá akce, kdy Praha 13 pořádá vlastně prezentaci složek integrovaného záchranného systému tady na Slunečním náměstí před radnicí. Už ani nespočítám, kolikátý je to ročník, nicméně tím, že už se stala ta akce v rámci Prahy a možná i v rámci republiky docela pojmem, tak se nám daří sem přilákat celou řadu bezpečnostních složek, celou řadu techniky. Je to vlastně přehlídka všech, řekněme, IZSky, to znamená od Policie České republiky, záchranné služby, hasičského záchranného sboru, dobrovolných hasičů, je tady armáda, je tady i letišní záchranný sbor. K největším lákadlům tradičně patřil kamion pražské záchranné služby Golem, anebo nové vozidlo hasičů z ruzyňského letiště. Návštěvníci si ale nemuseli prohlížet jen techniku a spoustu věcí mohli zažít i na vlastní kůži. My tady máme stanoviště Červeného kříže a předvádíme tady resuscitaci na Ambumenovi. Děti se tady můžou naučit a nejenom děti se můžou naučit, jak poskytovat první pomoc, když je někdo v bezvědomí. Děti si můžou složit pucle, vymalovat omalovánky, můžou na omalovánkách nacházet 5 rozdílů a ty starší můžou střílet laserovou pistolí a nebo brenem. Jednou z hlavních atrakcí bezpečné 13 byla policejní helikoptéra. Mně se tady líbí ty koníčci, mně se tady hodně líbí a líbí se mi tady ta helikoptéra. Hasicí vozidlo se mi nejvíc líbí a pak tady, jak tady mají tu střelnici. Moc se mi tady líbí, už jsme tady po několikátý a nejvíc helikoptéra. Mně se tady líbí docela dost a líbí se mi tady hodně tohoto velký auto letišní a taky tohoto velká sanitka. I díky slunečnému počasí se s fungováním záchranných složek přišly seznámit stovky Pražanů. Lukáš Kubát, Televize Praha.